Já vás všechny zdravím. Je 24. března a já dnes si budu chystat vlastně nádoby pro výsadbu brambor. Brambory už mám naklíčené, takže nejvyšší čas je zasadit. Kteří mě už déle sledujete, tak víte, že v těchto nádobách si chystám substrát vlastně po celou sezónu na tu následující sezónu. No. Čili prokládám ten vyžitý substrát s různýma zbytkama ze zahrady, tráva, králičí hnůj, slepičí hnůj. Jo, a tento substrát vlastně použiju letos k výsadbě brambor, paprik, rajčat a mochyně. Takže tyhle ty dvě nádoby už mám nachystané. Tady mám loňský vyžitý substrát, který vlastně, když vyprázdním ty nádoby, tak budu používat na prokládání těch různých zahradních zbytků, jo? Čili dám tam, já nevím, listí, na to dám trochu toho substrátu vyžitého, na to dám potom třeba trávu ze sekačky, opět trochu toho substrátu, jo, a takhle vlastně obnovím ten substrát a budu ho používat na tu další sezónu. Tahle nádoba má 300 litrů, tahle ta má 200 litrů. Dohromady je to nějakých 500 litrů, plus mám vlastně substrát, ve kterém jsem loni pěstoval nádoba rajčata a ten jsem použil na výsev karotky. Podíváme se, jak nám to tady žije. Můžete vidět obrovské množství žížal. Jak by řekli Slováci, žížel je neúrekom, že bude to velice bohatý, výživný substrát a v takovém se rostlinám první tratě, jako jak jsem říkal, brambory, rajčata, papriky, v takovém substrátu porostou jako z vody. Já si vezmu nějakou plachtu, tu nádobu na ně překlopím a budu plnit nádoby. Tak, vysypu nádobu. Můžete vidět, jsou tady i ještě nedokonalé rozložené některé ty složky. No, to byly ty nějaké hrubší, nevím, co to je, z čeho to je už, to už nepamatuju. Jsou to prostě zbytky ze zahrady nějaké. Takže tyto hrubší složky dám prostě na dno nádob, jo, a budou se postupně rozkládat. Jo. Ono už to prakticky je rozložené, je to duté úplně. Jo. Drží to pohromadě jen díky těm pletivům. A pro ty rostliny první tratě je to vynikající. Mám nachystaných 10 nádob, protože dnes budu vysazovat pouze brambory z kanadského ostrovu. Tady nerozložené nebo částečně nerozložené. Nějaký kořenový systém. Tam s tím. Dobrá, bojí to. Thank you.
Takhle budu pokračovat, naplním si těch 10 nádob. Tak 10 nádob mám naplněných, tak do 3/4 a jdeme si vysadit brambory. Vidíte, co budu sázet. Jsou to brambory z Kanárských ostrovů. Krásný kořenový systém a silný klíček. Mám tady teda těch 10 nádob nachystaných a to vysadím. Někteří mi tam píšete do komentářů, že mám ty brambory sadit hlouběji, ale já je sadím prakticky úplně na dno. Když to možná na tom videu nevypadá, já mám ten substrát velice kyprý a když tam moje hlubu takhle zavořím, tak jsem až na dně. Jo? Takže já je sadím úplně na dno, ale stejně ten brambor, ty hlízy bude tvořit až v té horní třetin. Jo? Čím to je, já si to vysvětluju tak, že prostě čím větší tlak na ty brambory, čím jsou hlouběji, tak si myslím, že prostě tam ten tlak rozhoduje o tom, jestli se tam ta hlíza bude tvořit nebo ne. Vidíte to i třeba v těch bramborových věžích, že v těch spodních patrech prostě nic neroste. Můžete dělat příkusy a nic vám tam nevyroste. Na okrajích té bramborové věže pár brambor vyroste, protože na těch okrajích není takový tlak. No, většina lidí dělá ty bramborové věže z toho pletiva do betonu, a vlastně ty boky, tam se spousta té energie zachytí na těch bocích a není tam takový tlak na těch okrajích. Jo, ale uprostřed jsem 100% přesvědčen, že vám na těch spodních patrech nic nevyroste. Prostě je tam velký tlak a brambor netvoří hlízu. Takže já si tady dosadím zbytek těch brambor z Kanárských ostrovů. Zbytek toho substrátu, který jsem měl v té bečce, vlastně takhle zbytek přesypu do dalších nádob a budu postupně dosazovat další a další brambory. Vidíte, že ta nádoba je plná pouze do 3/4, já ji později ještě dosypu, ne sice úplně povrch, protože je ještě namočují pravou. Tak, 10 nádob brambor z Kanárských ostrovů mám vysazených. Když se ještě můžete podívat, tady mám salát, ten přijde do záhonu. Předpěstovávám si cibuli ze semen. Paprika se otužuje. Hydroponii mám saláty v kombinaci s cibulí a česnekem. Na ten česnek jsem zvědavý, jestli nepotřebuje mít k tvorbě vlastně té palice, jestli nepotřebuje mít tmu, trošku o tom pochybuji, že to takhle poroste, ale pokud to takhle poroste, budu jenom rád. Jsou to ty poslední tři až úplně na kraji. Zatím rostou, kořenový systém se tvoří, je nádherný, tak uvidíme, jak to bude pokračovat. Když tak potom ten česnek bych musel umístit, dělat větší otvory a umístit ho do košíčku a zakrýt ho třeba agroperlitem. Tady mám nachystanou další hydropony a tady bude pouze cibule. Proč cibule, hydropony? No, protože v nádobách se mi to nevyplatí pěstovat, tam ty výnosy jsou malé. Ale vyzkoušel jsem si to loni, že to pěkně roste v hydroponii a tím pádem na malém prostoru můžu vypěstovat velké množství cibule. Cibule je spotřební vlastně zboží,
kde prakticky denně potřebujeme při vaření, takže čím víc cibule, tím líp pro tuto hydroponie. Prostě si od toho slibuji veliké výnosy. Jo, tady myslím, bude na takovém malém plátku 60 cibulí. Pokud budu schopen jim vlastně dodat potřebné živiny, to letos ještě budu zkoumat, které živiny budou nejprospěšnější a při kterých vlastně budou ty přírůstky největší. No a takhle to vypadá ve skleněném skleníku, který letos okupuju. Tady ten poslední salát, ten už asi dneska sklidíme, pórek na pacibulky, jarní cibulka, tu už budu sklízet. Nádoby nachystané na něco speciálního, cibule kelsí na semínka. Tady mám sadbu vlastně brambor, když je předklíčuju, krabici papírovou s pilinama. Je jedno, jestli jsou z listnatých nebo jehličnatých stromů, prostě piliny a udržovat to vlhké. Tak to je asi vše dnešního videa. Držte se a buďte zdraví.